was seeking for my own voice. And today I'm helping others to find theirs. Jmenuji se Martina Sobková. Reprezentuji Českou republiku, malou zemi v srdci Evropy s bohatou historií a silnou kulturní tradicí. Dnes jsem novinářka, podnikatelka, trenérka, modelka, milující partnerka a zakladatelka platformy pro transgender ženy Buď svá. Pracuji jako šéfredaktorka odborného měsíčníku Bankovnictví, pro který moderuju národní i mezinárodní konference. Miluju tuto práci, protože mě spojuje s lidmi, kteří tvoří budoucnost, jež formuje naše každodenní životy. Kromě toho mám s partnerkou půjčovnu virtuální reality, protože věřím, že budoucnost patří těm, kteří se nebojí snít. A já jsem obrovský snívek. Žiju v malém městě na kraji Prahy se svojí partnerkou a 2 sfinxíma kočičkama. Ve volném čase mě najdete v hale stolního tenisu, kde trénuji děti sport, který jsem kdysi hrála závodně. Sport, který mě držel nad vodou v dobách, když mi bylo nejhůř. Ale neučím je pouze techniku, ale hlavně to, že nejdůležitější je radost ze hry a že vyhrávat se mohou naučit jenom tehdy, pakliže se poučí z proher a jdou dál. Zároveň jsem založila platformu pro transgender ženy Buď svá. V rámci tohoto projektu jsem pochopila, jak důležité je vytvářet prostor pro transgender ženy, kde se každá cítí být sama sebou a přijata. Zejména v dnešní době, kdy jsou naše práva tolik ohrožovány a komunity jsou rozdělené. To stejné sdělení předávám také dětem na středních a základních školách v rámci projektu Amnesty International Živá knihovna. Zde jim povídám o transviditelnosti, o přijetí sebe sama a o tom, že klíčem k lepšímu světu je vzájemný respekt a pochopení. Věřím, že skutečná rovnost začíná tím, že se nebudeme na sebe dívat skrz prsty a soudit, kdo je lepší a kdo je horší, ale budeme se dívat navzájem do očí jako sobě rovní. A tím se dostávám do světa modelingu, kde jsem si uvědomila, že to nejdůležitější je milovat sebe samu taková, jaká jsem, a že to nejcennější na mě je moje jedinečnost. Možná právě proto jsem se stala první transgender ženou v historii České republiky, která se dostala do top 20 Miss Universe Česko. Za všechno, co mě na této cestě potkalo, jsem neskutečně vděčná. Být součástí Miss International Queen je pro mě nejen velká čest a splněný sen, ale také hluboké osobní vítězství. Jako první transgender žena z České republiky, kterou na začátku všichni podceňovali a které říkali, že nikdy nebude dost dobrá, dnes mohu být hlasem těch, kteří si je ještě netroufli najít. Už se nemůžu dočkat, až se s vámi všemi uvidím v Pattaji jako Miss International Queen Czech Republic. Papkunka sabadíka.